Kájo, jaký známe obojetní souhlásky? Bafáme po sebe za... Který vyjmenovaný slova z těchto souhlásek už umíš? B... Ano, B, tak mi řekni po B. Být, být, obyvatel, být, příbytek, nábytek, dobytek. Obyčej, bystrý, bylina, kobila, bík, přemysla. Tak, jaký pak power, což je mým, blízkat se, povykat, pojnout, plýtvat. Zujka, tlisí, líko, líko, lyže, pelněk, plyš. A dneska jsi se učil jaký? Pomr. A to je my mít, myslet, mílit se, mys, myšlemíš, mítit, zamykat, smíkat, dmíchat, míří, nachomítnout se, to vyšlo. Super.